Tak spokojení jsme s třema bodama, ale s tím, co jsme předvedli poslední třetinu, určitě nemůžeme být spokojeni. No, takže nakonec se k nám přiklonilo štěstí, ale zase jsme si koledovali, no, že minimálně o remízu, anebo že o to přijdeme, o ten zápas celý. Tak jasně, to dostalo na koně, že vyrovnali 3-3 a říkám, tam ten gól, prostě, že jsme jim odskočili na ty 4-3, tak byl strašně důležitý, protože pak už jim to sebralo ty síly, ale kdyby to bylo prostě 3-3 celý zápas, tak jsme se strachovali o ty body. Tak tam výborně po druhé v zápase vystřídal Bali. Jsem toho využil a dal jsem vlastně s toho jeho lineu dva góly dneska, ale tam výborně podržel puk David Hruška a neukvapil se a počkal si na jedu mezi dva hráče a já jsem šel ze střídačky, takže oni o mě nevěděli a pak už jsem si říkal, že to musím dát na Lešouna, jak se říká, mezi nohy, rychlou kličku a spadlo to tam. Já jsem jedině rád, no, takže to tam zašlo padat a přišel jsem tu, abych dával góly a oni to nevyšlo a to je spod a ne, prostě nepřestal jsem makat na sobě a jsem rád, že letos to tam padá, že ty góly pomáhají týmu.